Ahoj Petře, vítám tě v aplikacích. Ahoj. My jsme dneska měli téma o videu, takže já jsem se chtěla zeptat, proč jste se do něčeho tak nového vlastně vrhli? No, my Digit natáčíme od roku 2007 a tenkrát na americkém internetu fungoval podcast, který se jmenoval Dignation, což byli dva kluci, kteří seděli, pili pivo a mluvili o technologiích. A bylo to hrozně úspěšný. A já a můj kolega Honza jsme se tenkrát nějak nudili, tak jsme si říkali, pojďme zkusit natočit něco podobného. Na našem internetu nic podobného nebylo, jsme si říkali, že by to mohla být docela zábava. Je nějaký díl, na který třeba nejčastěji vzpomínáš, nebo nejradši? Hodně mě bavila 30, což byl díl, kde jsme skákali z letadla s padákem, kde jsme vyskočili tandem, což byl tak jako docela zážitek. A pak jsme si tam povídali na letišti a málem jeden parašut, který se nás zezadu tahle sestřelil. A určitě asi nejzajímavější díl, nebo nejúspěšnější díl byl s člověkem, který se jmenuje Radek Hulán. Ten jsme natočili na hřbitově. Ten byl hodně kontroverzní a ten měl asi 130 nebo 150 tisíc klidnutí. Takže tenkrát jsem pochopil, že když člověk chce mít video, který je populární, musí být kontroverzní. Musí jít na hřbitov. Ideálně. No, já jsem slyšela, že vy teď teda chystáte zajímavou akci. Řekneš nám něco o ní? My připravujeme konferenci, která se jmenuje ICON, nebo ICON Prague. Bude 20. a 23. března v Praze. A je to konference, která je zaměřená na technologie, nebo možná ne na technologie, a na to, jak technologie používat. Protože já a mý kamarádi, kolegové věříme, že technologie jsou tady o to, aby nám pomáhaly. A my se snažíme najít cesty, jak právě mít nejenom to, že si koupím telefon a ten telefon má v sobě pár aplikací, jak ty aplikace vzít a prostě zjednodušit si život. Zlepšování života pomocí aplikací, na to mi rozhodně slyšíme. Já jsem se chtěla zeptat, jestli máš nějakou svoji oblíbenou aplikaci na mobilu. Kolik máme času na to, abych tě všechny popsal? Řekni ty nejdůležitější. Teď třeba dneska jsem hodně používal Tripit, což je aplikace na cestování, kde se zobrazí všechny letenky, hotely, ta aplikace jako připomíná, kde má být, aby nic nezapomněl, tak to mě třeba přijde fantastické ušetření místa a času. Passbook, což je program, kde právě třeba ty letenky se nahrajou elektronicky, takže přejedeš na letiště nebo do hotelu, jenom prostě zobrazí, ukážeš telefon a funguješ. Moc rád mám aplikace na správu úkolů. Dneska ta aplikace umí i to, že prostě člověk hlídá, kde se nachází a podle toho ti připomene, že tam chceš něco udělat. Tak třeba OmniFocus je program, který mě baví hodně. Co nějaký konkrétní případ, kdy tě apka třeba zachránila život? No, možná asi nezachránila život, ale určitě mi třeba pomáhá Waze, což je aplikace na navigaci, která říká, kde jsou rychlostní kamery, kde hlídá policie, tak je to fajn, že člověk ví, kde má zpomalit. Určitě FaceTime je aplikace, která mi zachránila rodinný život, že můžu být v kontaktu s rodinou, vidět se navzájem, přestože člověk je třeba daleko a pořád jako má ten pocit, že je doma. Shodou náhod nedávno jsem byl v Indii, volal jsem domů rodině, která byla u večeře a tahle si tam dali ten telefon a byl jsem součástí toho rodinného kruhu a když pak odcházeli od stolu do obejváku, tak moje manželka řekla mému synovi, vem tátu sebou, vzal ten telefon a odnes mě jako by sebou do obejváku, jak jako tam je vidět, jak ta technologie jako by se hodně prolíná s tím reálným životem. Chybí ti nějaká aplikace, u který by si řekl, tyjo, proč tohle někdo nevymyslel třeba? Já si myslím, že je velký prostor v oblasti aplikací na správu času, kde se dá krásně podle mě propojit myšlenkové mapy, úkoly, delegování úkolů a tak dále, kde existuje řada skvělých aplikací, ale není to jedna aplikace, je to prostě souhrn aplikací, které člověk musí používat a myslím si, že tam je ještě prostor na zlepšování. Mm-hmm. Teď trochu obecně, kde si myslíš, že budou mobilní technologie za třeba 5-10 let, jak nám aplikace usnadní život? Já si myslím, že tam bude docházet k propojení aplikací a gadgetů nebo doplňků, jako je tohle. Prostě to, že člověk bude mít na sobě nějakou technologii a ta aplikace mu zobrazí něco o sobě, něco o tom, co se děje v jeho okolí, upozorní ho třeba na nějaký problém, třeba z hlediska počasí nebo dopravy, čili takový to myslím, že tomu říkají wearable gadgets, prostě něco, co má člověk na sobě, tak to si myslím, že je ten trend, který se bude prohlubovat a právě ty aplikace budou nás nějak v kontextu prostředí upozorňovat na to, co se děje. To si myslím, že je jako budoucnost, nevím jestli za 5 let, myslím si, že to přijde o něco dřív, ale určitě to vnímám jako trend. No a hodinky nebo brejle teda podle tebe? No, těžko říct. Já si myslím, že ve finále to vyhrajou nějaký senzory, které budou téměř ve všem. Že to nebude jako o jedna nebo druhá věc, ale bude to kombinace všeho dohromady. Takže možná v kapse budu mít nějaký malý žeton, který mi bude říkat spoustu věcí o tom, jaký mám zrovna krevní tlak, kolik mám cukru v krvi a kdy si mám jít zaplavat, abych udržel kalorický výdaj. Jo, takže myslím si, že to bude kombinace všech tady těch zařízení. Myslím, že to nevyhraje jedna věc.